normálně tam jeden předjíždí, ty vogo. A už se s někým srazil? No. Skoro. Škoda. Jsem to nesíhla zapnout. Tak ale viděl jsi to, ne? Jak předjel celou kolonu. No a co? Bez tak už je v příkopu někde. Tam je vzadu ta červená tečka. No jak můžete... Tak u ty pohořelice jsme jeli, vzpomínáš? No. A já myslím, že za chvíli bude další předjíždět, že to nebude bavit. To nebude vydržet. Tady ten si to neuvědomoval. Kde jsou ti předjížděči? Mažet princ úsměvem. Co říkáš? To je hudba k tomu. A ti za náma s těma axelunama. To je Enya. Enya, no. A nebo Cranberries? Enya to je 100%. Jo, může to být. A další jeden, ne. Všetci předjíždějí a zrovna nikdo. A ti jedou až do Ostravy. No bez tak, takovou najde až do Ostravy. Pece. Aspoň ti to stanoví přesnou rychlost. A to já moc nechci, víš. No já jo. Jo? Ty nikam nespěcháš? No a kde? Či máme času dost do 9? Musí nespěch s kama zajít, hlavně pozor. A, tak možná dneska půjdem, když jsme oblečení. Jo, tak jste oblečení, ne. To natáháme a pak už nikam nemusíte.